Výsadková vojska mohou být rychle nasazena téměř kdekoliv ve světě. Jsou důležitou součástí každé moderní, dobře vybavené armády. Nezastupitelné místo mají při nasazení do bojů nízké intenzity. Mohou operovat za liniemi protivníka nebo jako podpora vlastních vojsk. V určení pozemního vojska se tyto jednotky mohou rychle přesouvat a provádět údery. Často slouží jako čelo nebo průzkumné jednotky těžších bojových svazů. Výsadková vojska jsou skvěle vycvičenou pěchotou. Nemají palebnou sílu běžné pěchoty nebo obrněných vojsk, ale v boji dosahují v poměru ke svému počtu obrovského účinku. Díky nim se násobí účinnost vojsk a v moderním boji mohou pomoci vyhrát bitvu, která by jinak nedopadla dobře. Získat rozhodující výhodu pomocí manévrování je jedním ze způsobů současné vojenské strategie, jak porazit nepřítele. Pokud dokážete obejít obranu protivníka a obklíčit jeho vojska, tedy provést obchvat, můžete nakonec i zvítězit. Výsadková vojska tomuto postupu dávají třetí rozměr, nepřátelskou obranu překonají vzduchem. Tato účinná taktika, známá jako obchvat ze vzduchu, patří mezi základní určení výsadkových vojsk. Výsadková vojska lze rozdělit do tří kategorií. Výsadkáři jsou původními letecky zasazovanými bojovníky. Jejich úkol zůstává stejný jako v roce 1940. Do cílového prostoru přelétnou letadly nebo vrtulníky, ze kterých jsou vysazeni na padáku. Za výsadkáři jsou z letounu do bojového prostoru vysazovány silně vyzbrojené síly druhého sledu. Přistávají přímo v prostoru bojiště. Tato vojska se ve velké míře používala ve druhé světové válce. Často byla zasazována pomocí kluzáků a sehrála zásadní úlohu v řadě tažení. Od prvotního německého útoku na země Beneluxu po mohutné spojenecké operace v Normandii, u Arnhemu a na Rýnu. Oba typy operací byly riskantní. Větší odpor ze strany protivníka způsoboval v řadách lehce vyzbrojeného výsadkového vojska těžké ztráty. Bylo jasné, že je třeba vojáky zasazovat spolehlivějším způsobem. S nástupem vrtulníku začal vznikat třetí druh vojska. Pěší vojska, která útočí po zasazení ze vzduchu, se stala mezi jednotkami přepravovanými vzduchem nejpoužívanější. Lehká pěší vojska jsou do prostoru bojiště přepravována zejména pomocí vrtulníku, ale také letouny. Kořeny výsadkového boje sahají až do roku 1918. Tehdy brigádní generál Billy Mitchell přišel s myšlenkou zasadit pomocí padáků vojáky americké první pěší divize za německé linie poblíž Mécu. První zemí, která uskutečnila výsadek vojáků na padácích, byla v listopadu 1927 Itálie. Zhruba ve stejné době začali s koncepcí výsadkového vojska experimentovat v Sovětském svazu. Vysazovali celé jednotky, včetně vozidel a lehkých tanků. Sověti byli přesvědčeni, že tato koncepce má budoucnost. V roce 1936 provedli výsadek jednotky o velikosti sboru. Uskutečnil se za přítomnosti zahraničních vojenských pozorovatelů v rámci manévrů Kyjevského vojenského okruhu. Ukázka se natolik zdařila, že nejvyšší velení nově vytvořeného německého Wehrmachtu okamžitě dalo rozkaz otevřít školu pro výcvik výsadkářů vybavenou dopravními letouny Junkers Ju-52. Úkolem vytvořit toto zařízení byl pověřen major F.V. Immans. V tomto období chtěli koncepci výsadkového vojska využívat armády po celém světě. Ani Japonsko nehodlalo zůstat stranou a také začalo stavět výsadková vojska. Z dnešního pohledu byly první pokusy v oblasti parašutismu neumělé a často nebezpečné. Jen díky velké odvaze a odhodlání postupoval vývoj dále.
Za druhé světové války dosáhly výsadkové operace vrcholu. Není pravděpodobné, že se něco takového bude opakovat. Během druhé světové války se na špičku ve výsadkových operacích dostali Němci. Byla vytvořena paradesantní jednotka Fallschirmjäger a přidělena pod generála Luftwaffe Kurta Studenta. V rámci prvních cvičných operací proběhlo několik menších výsadků v Norsku, Dánsku a Francii. Všechny byly úspěšné. Němci používali také kluzáková vojska. 10. května 1940 v ranních hodinách byla vysazena jednotka na belgickou pevnost Eben-Email. Němci si kumulativními náložemi prorazili cestu dovnitř a zdánlivě nedobytnou pevnost během několika hodin obsadili. Zbavili se tak nebezpečí, které hrozilo německé skupině armád B při postupu Belgií. Ne všechny mise byly úspěšné. Při pokusu zajmout členy holandské vlády přistáli němečtí výsadkáři na letišti poblíž Hágu, ale byli poraženi dřív, než mohli přilétnout stroje U-52 s posilami. Když Němci v dubnu 1941 vtrhli na Balkán, měli jednotky Fallschirmjäger úkol, který se stal pro výsadková vojska typickým. Byly vysazeny před postupující pozemní vojska, aby splnili klíčové cíle. Měli ovládnout hlavní komunikace a dopravní objekty, včetně mostu přes Korinský průplav. U německých výsadkových operací byla jedna věc neobvyklá. Na rozdíl od spojeneckých výsadkářů skákali Fallschirmjägeri bez zbraní. Pušky a lehké minomety byly schazovány zvlášť v plechových schránkách a skládaly se až po seskoku na zemi. Parašutisté i kluzákové jednotky představují úderné čelo vzdušného výsadku. Rozmisťují se do určených prostorů a do skočišť, obsazují opěrné body a zbraně protivníka v zákopech. Útočí na spojovací a zásobovací trasy a odstraňují překážky. Zajišťují pláže u přístavu a dále veškeré objekty, podmínky a výhody pro jednotky, které přistávají v letounech za nimi. Největší vítězství jednotek Fallschirmjäger a zároveň největší pohroma se odehrála v bitvě na Krétě v květnu 1941. Britští vojáci a spojenecké jednotky vytlačené z Řecka se na ostrově opevnili. Pro mocnosti osy představovali potenciální hrozbu a Němci se rozhodli použít jednotky Fallschirmjäger. Po Steči se zasazením ze vzduchu byla obsazena letiště v Cannae, Rétimu a Heraklion. Poté sem dopravili letouny U-52 další vojáky. Došlo k urputné bitvě a ztráty v řadách výsadkových jednotek i letounů byly tak velké, že Hitler vydal zákaz dalších výsadkových operací velkého rozsahu. Podle Führera parašutistům odzvonilo, protože byly vyvinuty účinné protivýsadkové strategie. Hitlerův příkaz měl jednu výjimku. 12. září 1943 podnikla německá výsadková vojska z Kluzáky pod velením komanda SS Otto Skorzenyho odvážný útok na hotel Gran Sasso vysoko v italských Apeninách. Cílem mise bylo zachránit Benita Mussoliniho, který byl v hotelu držen v domácím vězení. Úkol stěžovala skutečnost, že přístup do Gran Sasso byl obvykle možný jen pomocí lanovky. Překvapivý útok byl úspěšný, padlo jen několik výstřelů. Mussolini byl v letadle Storch přepraven do bezpečí do severní Itálie. Po zbytek války bojovali výsadkáři Fallschirmjäger na zemi a získali pověst obávaných jednotek.
Od ledna do května 1944 se také zúčastnili série bitev u města Monte Cassino, které leží 130 kilometrů na jih od Říma. Americké bombardéry zničili starodávný klášter nad městem Cassino, protože se domnívali, že jsou němečtí obránci uvnitř. Vojáci Fallschirmjäger byli soustředěni pod klášterem a bombardování jim způsobilo jen minimální ztráty. Rozvaliny posloužily jako perfektní krytí a Němci navíc své pozice úporně bránili. Spojenci nakonec německou obranu překonali, ale více než 50 tisíc vojáků přišlo o život. V několika bitvách v Pacifiku nasadili výsadkáře i Japonci. Tyto jednotky patřily k japonským speciálním výsadkovým silám a japonské císařské pozemní armádě, která disponovala přinejmenším jednou výsadkovou brigádou. Sověti, kteří byli před válkou průkopníky leteckých výsadkových vojsk, v letech 1941 až 1945 překvapivě žádnou velkou výsadkovou operaci neuskutečnili. Největšího výsadku se zúčastnila jednotka o velikosti brigády v počtu 2000 vojáků. Parašutisté Rudé armády se ale bojového nasazení dočkali. Měli skvělý výcvik a mohli být nasazeni jako elitní jednotky lehké pěchoty. Dosahovali výborných výsledků. S bitvou o Krétu německé výsadkové operace ve druhé světové válce v podstatě skončily. Naopak spojenci vytvářeli celé výsadkové armády. První vzdušné výsadkové operace představovaly menší úkoly a útoky, které byly později označovány jako operace speciálních sil. Britové i Američané ovšem budovali větší uskupení. V létě 1944 už měla Británie dvě bojeschopné výsadkové divize a Spojené státy pět, včetně slavné 82. a 101. výsadkové divize, které byly vysazeny do Normandie. První velký americký seskok na padácích se odehrál v listopadu 1942 v severní Africe v rámci operace Torch. Parašutisté 509. pěšího výsadkového praporu obsadili dvě letiště u alžírského Oranu. Tyto výsadky však byly provedeny nepřesně a vojáci byli po seskoku roztroušeni na velké ploše. Mise skončila fiaskem. V červenci 1943 proběhly čtyři letecké výsadkové operace na podporu spojeneckého vylodění na Sicílii. Podmínky nebyly příznivé. Silný vítr v prostoru vylodění a doskočiště způsobil, že polovina amerických parašutistů nenašla svá schromaždiště. Britům se také nedařilo. Pouze 12 ze 144 kluzáků přistálo na určeném místě. Řada z nich skončila v moři a mnoho těžce vyzbrojených výsadkářů se utopilo. Zkušenosti z prvních neštěstí byly cenné pro další velký útok s nasazením parašutistů. Spojenecké vylodění v Evropě v červnu 1944 bylo největší vzdušnou výsadkovou operací této války. Výsadkáři a pěchota, přepravovaná na kluzácích, dostali za úkol zajistit křídla prostoru vylodění na plážích Normandie. Britská 6. výsadková divize byla vysazena na východním křídle pobřežního předmostí. Pro pozemní jednotky postupující za ní obsadila klíčové body na přechodech přes řeky. Na západ od prostoru vylodění působily americká 82. a 101. divize v prostoru Saint-Lô a Saint-Mère-Église. Byly úspěšné, i když některé jednotky, které se při seskoku rozptýlily, utrpěly při střetu s Němci těžké ztráty. Úspěch vzdušných výsadků v Normandii přivedl spojence na myšlenku uskutečnit jednu z dosud nejnáročnějších výsadkových operací.
Cílem operace Market Garden bylo urychlit konec války a obsadit klíčové mosty přes řeky Maas, Waal a Rýn. Mosty u Arnhemu se nacházely 160 kilometrů za německými liniemi. Do operace se zapojilo na 35 tisíc výsadkářů. Parašutisté měli být rovnoměrně vysazeni po velké ploše, přes kterou by pak mohl přejít britský 30. sbor, překročit Rýn a pokračovat do severního Německa. Do Arnhemu se přesunuli k přeskupení dvě tankové divize SS. Nebyly sice plně vyzbrojeny, ale příslušníci SS byli v boji velmi zkušení. Lehce vyzbrojení britští výsadkáři očekávali spíše druhosledové jednotky, ale museli čelit bojovým svazům, jejichž jádro tvořila skvěle vycvičená pěchota a elitní obrněná vojska. Postup byl pomalý a celkový plán nevyšel. Americká 82. a 101. divize obsadili mosty u Eindhovenu, Wegelu a Nijmegenu. Britská první výsadková a polská první nezávislá paradesantní brigáda byly u Arnhemu odříznuty. 30. sboru se nedařilo postupovat podle plánu. Výsadkáři předpokládali, že do dvou dnů přijde pomoc. Drželi se 9 dní. Pak ti, co přežili, ustoupili zpět za Rýn. Výsadková armáda si často musí po několik dní vystačit sama, než přijdou další jednotky. Zde jsou muži této armády. Muži, kteří poletí kluzákem. Muži britské výsadkové divize. To je poslední vypjatá chvíle před vzletem. Někteří z nich stojí na britské půdě naposledy. Další významnou výsadkovou operací druhé světové války s účastí britských a amerických vojsk byla operace Varsity. Šlo o denní výsadek dvou divizí, k němuž došlo, když měla britská 21. armádní skupina překročit Rýn. Po zkušenostech z operace Market Garden provedly výsadkové jednotky se skoky těsně u sebe. Tak se britská 6. a americká 17. divize mohly rychle spojit. Parašutisté, toto jsou Američané na letišti kdesi ve Francii. Také oni jdou do této velké operace. Tato operace se částečně zdařila. Padlých v prostoru překročení bylo jen několik, ale výsadková vojska opět utrpěla těžké ztráty. Někteří z těchto mužů provedli vzdušné výsadky v severní Africe, na Sicílii, ve Francii, u Nijmegenu a Arnhemu. Nyní se skočí na druhém břehu Rýna. K zemi se snáší dělostřelectvo, doprava a munice pro tuto výsadkovou armádu. Také v Tichomoří byly vedeny výsadkové operace. Patří mezi ně seskoky amerického 503. pluku výsadkové pěchoty do údolí Markham při invazi na Nové Gvineji v roce 1943. Po druhé světové válce byla budoucnost výsadkových vojsk nejistá. Téměř každá velká operace se vzdušnými výsadky vedla za války k těžkým ztrátám. Přesto parašutisté zůstávali jediným druhem vojska, které dokázalo rychle zaútočit ve velké vzdálenosti. Proto byli výsadkáři i nadále důležitou součástí vojsk všech armád. Ve válce v Koreji provedla 187. výsadková plukovní bojová skupina dva bojové seskoky, ale většinou sloužila jako elitní pěchota v pozemních bojích. Říkalo se jim Rakasan. V japonštině to znamená padák. Tuto přezdívku získali při pobytu v okupovaném Japonsku po druhé světové válce. Rakasani byli po válce v Koreji rozpuštěni a na jejich základě vznikla jednotka vzdušného útoku v rámci 101. divize. Listopadu 1956 provedli v Suezu britští výsadkáři při operaci Mušketýr útok na egyptské letiště El Gamil. Bylo nutné obsadit letiště, aby zde mohli přistávat letouny se zásobami a dalšími vojáky.
Cílem operace Mušketýr bylo obsadit Suezský průplav a vytlačit Egypťany, kteří hrozili blokádou této důležité námořní trasy. Třetí prapor výsadkového pluku obsadil letiště za velmi malých ztrát a během několika minut. Následovala jedna z prvních větších operací se zasazením pěchoty pomocí letectva. Členové komanda 4-5 Královské námořní pěchoty, které dopravili na pevninu vrtulníky z lodí plujících dále od pobřeží, obsadili přístav Said. Američané sledovali, jak Britové a Francouzi používají vrtulníky v Suezu, Malajzii a Alžíru. Vyvinuli vlastní koncepci útoku ze vzduchu s využitím vrtulníků. Pro plánovače US Army platilo, že čím větší, tím lepší. Důstojník britského pozemního vojska na Borneu jednou řekl: 6 vrtulníků a 60 vojáků je pro mě v džungli cennější než 600 pěšáků samotných. Na tomto základě US Army vytvořila novou jednotku s vrtulníky, první leteckou mechanizovanou divizi. Vrtulník Bell UH-1 Huey, letící vysadit vojáky do nebezpečného prostoru, se stal symbolem války ve Vietnamu. Na bojištích sloužili tisíce. Přepravovali vojáky všech druhů vojsk do bojů i do bezpečí. Vojáci útočící po zasazení ze vzduchu se od běžné pěchoty lišili zejména mírou operačního využití vrtulníků. Vrtulníky zasazovali hlídky, prováděli blokády, plnili palebné úkoly a vedli přímé útoky, často pod silnou palbou protivníka. Vyzbrojené vrtulníky připravovali prostor pro výsadek a potlačovali palebné prostředky nepřítele. To znamenalo létat před zasazením vojáků okolo daného prostoru a zasypávat jej palbou z kulometů a kanónů. Cílem bylo zneškodnit ukryté severovietnamské bojovníky a příslušníky Vietkongu. Díky zkušenostem z Vietnamu se Spojené státy staly mistry aeromobilního boje. Vyvinuli taktiku, techniku a postupy, které se používají dodnes. Ve Vietnamu bylo k dispozici mnoho vrtulníků, proto nebylo konvenčních výsadkových operací téměř zapotřebí. V této válce se odehrál jen jeden konvenční výsadek. Došlo k němu v únoru 1967 v rámci operace Junction City. Bojový vzdušný výsadek provedlo 845 vojáků 2. praporu 503. výsadkového pěšího pluku společně s jednotkami 319. dělostřeleckého pluku a s částí velitelské roty 173. výsadkové brigády. Šlo o největší operaci amerických výsadkových sil od Market Garden ve druhé světové válce. Výsadkáři platí za sílu rychlé reakce, ale ozývají se také hlasy, že jejich doba už pominula. Od války ve Vietnamu počet těchto jednotek klesal. S širším využitím vrtulníků se v určení pro boj po zasazení ze vzduchu používají běžní příslušníci pěchoty. Jedinou velkou výsadkovou jednotkou amerických pozemních sil je 82. výsadková divize. Říká se jí celoamerická. Když se totiž v roce 1917 utvářela, pocházeli její příslušníci ze všech 48 států. Na své základně ve Fort Bragg v Severní Karolíně má malou jednotku rychlého nasazení. Je schopná vyslat rotu kamkoliv na světě do 24 hodin, brigádu za několik dní a celá divize se rozmístí během několika týdnů. Muži z této divize podnikají v rámci výcviku se skoky po celém světě, často za účasti výsadkových jednotek dalších států. Druhou výsadkovou divizí US Army v bojeschopném stavu je 101. divize známá jako Screaming Eagles.
Dnes jde spíše o jednotku útočící po zasazení ze vzduchu, než čistě výsadkářskou divizi. Její vojáci jsou přepravováni ve vrtulnících. Přesto ctí tradice původních parašutistů své divize. Osmdesátá druhá a 101. divize byly nasazeny ve válkách v Perském zálivu a v Afghánistánu. Působili zde v určení elitní lehké pěchoty a pěchoty útočící po zasazení ze vzduchu. V roce 2001 v rámci operace Trvalá svoboda příslušníci 3. praporu Rangers a součástí jeho velitelské roty provedli seskoky k zajištění letiště v Afghánistánu. V roce 2003 při operaci Irácká svoboda provedla 173. výsadková brigáda bojový seskok s cílem obsadit a zajistit letiště v severním Iráku. Mezi další americké operace s významnými bojovými seskoky patří invaze na Grenadu v roce 1983. Výsadek měl ochránit americké studenty, kteří byli na tomto ostrově v Karibiku v ohrožení. Příslušníci 75. pluku Rangers tehdy provedli bojový seskok na letiště Salines. Druhá vlna praporu seskočila bez záloh. Spoléhala se pouze na použití D-10. Najednou jsme byli na letišti, rozptýlili jsme se do přilehlých míst a začali čistit celý prostor tam, kde protivník naši palbu opětoval. V roce 1989 při invazi na Panamu provedla 82. divize první bojové seskoky po více než 40 letech. Druhý prapor 504. pluku výsadkové pěchoty zajistil letiště Torrijos v Panamě. Řada zemí by ráda disponovala stejným potenciálem pozemního úderu po zasazení ze vzduchu jako Spojené státy, ale zůstávají pozadu. Většina armád NATO má menší výsadkové jednotky, vycvičené stejně dobře jako jejich americké protějšky. Američané ale co do velikosti a bojového potenciálu vedou. Británie se schopností útočit po zasazení ze vzduchu Spojeným státům přibližuje. Stejně jako US Army je britské pozemní vojsko od konce druhé světové války téměř neustále v akci. V roce 1982 sehrál výsadkový pluk zásadní roli při boji o Falklandské ostrovy. Britové měli lepší kondici a přípravu než jejich argentinští protivníci. Zvítězili ve velkých bitvách u Goose Green, Mount Harriet a Wireless Ridge. Sloužili a slouží také v Kosovu, Sierra Leone, Iráku a Afghánistánu. Britská 16. aeromobilní brigáda je schopná plnit úkoly po celém světě. Spojení vrtulníků Chinook, Apache, obrněných vozidel a úderných jednotek představuje účinnou sílu. Brigáda byla v roce 2006 nasazena v intenzivních bojích v Afghánistánu. Podle západních vojenských měřítek je velikost dnešního ruského výsadkového vojska impozantní. Přesto je daleko menší než dříve. Každou z jeho divizí tvoří 6 000 lehce vyzbrojených vojáků, podporovaných lehkými obrněnými vozidly. Ale ke konci studené války měla každá sovětská výsadková divize 12 000 mužů. Na začátku 21. století tvoří bojeschopnou součást ruského výsadkového vojska asi 48 000 vojáků, kteří mohou být zasazeni na padáku i pomocí vrtulníku. Málo která země vyžaduje tak náročný výcvik a je na své výsadkáře tak tvrdá jako Rusko. Výsadkáři musí po dlouhou dobu snášet náročné podmínky. Během výcviku se nad hlavami nováčků často střílí ostrými náboji a bojový výcvik se skládá z intenzivních nácviků sebeobrany jednotlivce. Ruské výsadkové vojsko je velmi dobře vycvičené pro útoky po zasazení vrtulníkem. Ve výcviku se používá vrtulník Mil-8, který má v zemích NATO krycí název HIP.
Tyto stroje často létají ve dvojici se silně vyzbrojenými vrtulníky jako Mil-24 Hind. Ruská vojska jsou sice impozantní, ale chybí jim dovednosti, výcvik a výzbroj, kterými disponuje NATO. Jedním ze zajímavých aspektů ruských výsadkových operací je systém doplňování zásob. V západních zemích se nejčastěji používá plošina, která z letounu v malé výšce vyjede na kolejnicích a na padáku se snáší k zemi. Rusové schazují zásoby z větších výšek. Pro zmírnění dopadu těžkých předmětů používají brzdící rakety. Umožňuje jim to bez větších škod schazovat i těžké tanky a obrněné transportéry. Chcete-li se stát příslušníkem jakékoliv výsadkové jednotky, musíte být fyzicky zdatní a psychicky odolní a zvládat nároky moderního boje. Výsadkový výcvik tvoří dlouhé pochody s velkou zátěží, běhy na velkou vzdálenost a intenzivní trénink. Po ukončení základní přípravy se vojáci mohou přihlásit do výcviku pokročilých výsadkových technik. Jde například o halo, tedy vysazení vysoko a otevření nízko, nebo o heyho, tedy vysazení vysoko a otevření vysoko. Při nácviku typu halo se vyskakuje z letounu ve velké výšce a následuje volný pád. Padák se otevře v malé výšce nad zemí. Halo se provádí, když je třeba operaci co nejvíce utajit. Vojáci se při něm dostanou rychle na zem s minimální radarovou odrazivostí. Heyho vyžaduje speciální techniku, například vyspělé navigační přístroje, protože od bodu vysazení z letounu mohou výsadkáři urazit i 50 km. Heyho se používá, když není možný průlet vzdušným prostorem protivníka. Letoun se může otočit zpět, aniž by přelétl nebezpečnou hranici. Parašutisté působí samostatně a bez podpory pouze krátkodobě. Výsadková vojska jsou tedy vybavena jen lehce. Většinou si berou zásoby a munici na 3 dny bojů. Klíčem k jejich úspěchu a přežití je rychlost, agresivita a moment překvapení. Jejich výzbroj musí být lehká, aby ji mohli nést, a přitom účinná, aby mohli provádět potřebné údery. Typickou výzbroj tvoří speciální samopaly, lehké kulomety, střední kulomety, odstřelovací pušky, lehké minomety, protitankové zbraně, granáty a přenosné protiletadlové řízené střely. Při seskocích z letounu je nezbytné dodržovat řadu postupů. Pokud vojáci opouštějí při seskoku letoun C-130 Hercules, musí překonat odpor vzduchu, který proudí podél trupu stroje. Při seskocích z letounů Boeing C-17 nebo C-141 je proudící vzduch naopak doslova vysaje ven. Když se plánuje bojový úkol, je třeba zajistit, aby každý znal své místo a polohu v letounu, než dojde k výsadku. Z taktických důvodů je náklad v každém letounu rozdělen do několika složek. V žádném letounu není zastoupen pouze jeden druh materiálu či zásob. Ztráta letounu s veškerými potravinami nebo zásobou munice by byla pro operaci pohromou. Každý letoun je rozdělen do oddílů, obvykle tvořených ze 60% vojáky úderných jednotek, z 20% vojáky podpůrných jednotek a z 20% zásobami. Pro výsadkáře představují letouny nebo vrtulníky jen prostředek zasazení. Výsadkáři jsou výborně vycvičeni a vybaveni pro plnění jakýchkoliv úkolů, ať už vyskakují z letounu z pouhých 75 metrů, aby je nepřítel nemohl ostřelovat, nebo z vrtulníku těsně nad zemí. V různých armádách se pro přepravu výsadkových sil používá řada typů letounů a vrtulníků. Všechny mají své silné i slabé stránky. Mezi dopravní prostředky, které jsou tahouny výsadkových vojsk, patří těžký dopravní vrtulník Chinook a střední dopravní vrtulník Black Hawk.
Oba typy jsou velice výkonné a osvědčili se v bojových operacích po celém světě. Nicméně pokud jde o skutečně impozantní výsledky v bojích, jen málo který prostředek se vyrovná dopravním letounům C-130 Hercules. Hercules je létajícím kamionem západních armád. Když je třeba, dopraví všechno od potravin po munici, kdykoliv a kamkoliv. Od konce 50. let je stále nasazován do předních linií. Dalším letounem, který využívají americké výsadkové síly, je Boeing C-17 Globemaster 3. C-17 je nejnovějším nákladním letounem vzdušných sil USA. Provozuje jej také britské a australské královské letectvo. Tento těžký nákladní letoun má obrovský dolet. Dokáže s mohutným nákladem přistát a vzlétnout i z nespevněných letišť. Osádku letounu tvoří minimálně pilot, druhý pilot a člen obsluhy zařízení nákladního prostoru. Náklad putuje do letounu C-17 rozměrnými zadními vraty. Mohou to být vozidla, přívěsy a materiál na paletách. C-17 je určen k provedení výsadku až 102 výsadkářů a jejich techniky. Unese náklad o hmotnosti téměř 80 tun. S mezikontinentálním doletem je C-17 skutečným prostředkem strategické vzdušné přepravy. Operuje i z polních letišť a dokáže dopravit náklad přímo na bojiště kdekoliv na světě. Radikální proměnu vzdušných výsadkových sil možná v budoucnu přinese zavedení nového druhu letecké techniky. Letounu s překlopnými vrtulemi Bell Boeing V-22 Osprey. V-22 je napůl letadlem a napůl vrtulníkem, má výhody obou druhů techniky. Disponuje rychlostí a doletem letadla, ale když své velké motory natočí nahoru, z jeho vrtulí se stanou rotory. Díky tomu může viset ve vzduchu na místě, vzlétat kolmo a nabízí taktické možnosti využití jako vrtulník. Řada teoretiků vojenství v minulosti odepisovala výsadková vojska jako přežitek, který v boji v 21. století nemá místo. Způsob boje se změnil. Systémy, organizační složky a taktika vytvořená pro boj za studené války již nemají v moderním boji s rychlými přesuny příliš prostor. Výsadková vojska jsou výborně vycvičené jednotky, jsou rychle zasazovány a také rychle postupují v terénu. Tyto charakteristiky odpovídají požadavkům moderního boje. Proto mají výsadková vojska dnes stejný význam jako v minulosti.